Takže já vás vítám u toho bonusového videa, kde budeme skákat. Takže se na to vrhneme. Jak si můžete všimnout, už jsem si vzal nějakou motorku. Přišel jsem o pár životů. Takže jdeme na věc. Myslím, že tamhle něco je. Nějaká věc, jo, tamhle. To se moc nepovedlo. Vůbec se to nepovedlo. A ta motorka trochu doutná. To my jsme to ani nic nedostali, no to si děláte ze mě dobrý den. A to my jsme dojeli zase úplně na začátek. Jako tady je tam samozřejmě o hodně víc míst, kde se dá skákat, ale tady jich, jak bych to řekl, tak nejvíc pohromadě. Tenhle jsem ještě neskoušel. Ale tenhle vypadá zajímavý, opravdu velmi zajímavý. Nevím, ale asi, jestli to nějak, jestli to nevyberu, tak asi začnu hořet, ale to nevadí. O, nádhera. 9. Teď brza, ne, to nebude dobrý. Ježišmarja, 400. A ta motorka už trochu začíná doutnat. Ale jako za ty prachy to určitě stálo. No nic, budeme se asi muset najít novou. Ne, já mám lepší nápad. My a neskočíme s tímhle autem. Co to je, sakra? Co to je, to se tak nedotáčí. To když dávám plyn a zatáčím, tak to je úplně strašné. No nic. Co tady zase děláš? Já jsem jsem porazil nějakýho chlapíka s motorkou, to je asi takový nudný. Hele, to je oběť. To je náš obětní beránek. Jak se to auto vlastně jmenuje? Před s tím jsem už dlouho nejel s tím. To vypadá i trochu líp možná. Nabůral takhle. Všas jsem vlastně s těma automa ani moc dobře nejde. Právě proto si radši vezmu tuhle motorku, protože jsme se stejně už mého Phoenixe nabůrali. No, tak tenhle part je spíš o hledání motorky, než... Taky bychom si potom mohli zkusit tam. A to jsme rád. Se to dostat ještě nikdy neměl. Sakra. Ne. Tam to potom nebude. Sakra, už mám 44 života. No, ale pro vás to udělám prostě, protože jste prostě, sakra, ne, cože? Jak jsi, proč jsi spadl? Proč jsi spadl, Tommy? A kde tam to jo, tamhle, ta motorka, dobrý. To je už jen 26 sedíček, to nevypadá moc dobře. Ale když jste to vy, tak já to udělám. Když to jsem zkoušel jenom jednou, skočit z toho, a nevyšlo mi to. Ale ne, prostřelná vesta. To se hodí. Desný. A proč se mi to seklo? Dobrý. No, já myslím, že na to se nejlíp nejezdí jako asi tak trochu odtud. To pojď, to dáš, pojď, Tommy, pojď, to dokážeme, skvěle, Tommy, skvěle. Tak tohle, se zapíše do historie. I tohle se zapíše do historie. Tak, ale musíte uznat, že prostě tohle se tak nevidí. Zkusíme to ještě jednou.
Že jste to vy. Myslím si, že tady to mám se... Oh, cože, Paul, jak porazili tu ženskou a nikdo po nich nejde. To jsou vážně skorumpovanci. Skorumpovanci, to není to nejlepší slovo, no. Ale korupce s nima rozhodně má. Mává. Ház. Nevím. Domyslete si to sami. V-Rock till you drop. God, I never get tired of that one. Hey, did you hear that BJ is going to be coming back to play for the Co? Mantis? That is unbelievable. 49 doláčů? You know, I've only been in Vice City a few To jste months se tady now, moc but it's clear to nepřevedli. me that my opinion is really important. Ne, ale já prostě chci dát aspoň 70. We're the one and only V-Rock. Don't forget, Love Fist are in town right now. Love Fist is in town. Whatever. I flunked school because I'm A tímhletím partem asi ukončím. O, neskutečně to mi, neskutečně. ...44? No tak to je vážně super. Ještě méně než předtím. To jsme předtím neměli zpomalený záběr. Co to je? Jo, on se sklouzl po obrníku. Tak ještě nakonec. Asi si postavíme na zadní. Myslím, že to je 6. To je škoda. No to je škoda obrovská, tyjo. No nic. No dobře, takže tady tím pár končíme a čau. Takže nazdar.